Dobrý den. Já ještě než začnu mluvit o nedělní depce, tak bych chtěla mluvit chvilku o baloncích. Když byly moje děti malé, tak jsme s nima chodili na kolotoče, na poutě a vlastně oni si vždycky nejvíc ze všeho přáli, aby jsme jim tam koupili balónek. Tak jsme koupili balónek. Balónek jsme omotali kolem ručičky, ten provázek jsme teda omotali kolem ručičky, tak aby balónek neuletěl. Jenže ono se to stejně skoro vždycky stalo, že balónek se vysmekl, provázek se vysmekl z ručičky a ten balónek najednou letěl nahoru a stoupal výš a výš a my jsme teda zaklonili hlavu a dívali jsme se, jak balónek letí, až se z něj stala jenom taková tečka někde na obloze. No a potom to dítě, kterýmu ten balónek uletěl, začalo brečet. Když vám balónek neuletí, tak si ho donesete domů a tam ho pustíte a vyletí teda jenom do stropu a tam zůstane pár dní tak jako schlíple viset a potom z něj postupně vyprchá ten plyn a ten balónek splaskne a spadne na zem. Takže o něj vlastně přijdete, stejně jako kdyby vám uletěl. Já si dokonce myslím, že když ten balónek necháte uletět, tak to je to nejkrásnější, co s ním vlastně můžete zažít, protože ho vidíte svobodně letět, protože tím vlastně naplní ten svůj balónkovej život. Ale znamená to, že ho potom už nemáte. A já si myslím, že vlastně takhle trochu to je s každou radostí, že je jenom na chvilku. Potom vám buď uletí, nebo splaskne. Jenže my dospělí už to víme, že se to stane, víme to předem. A snažíme se před tím tak jakoby ochránit, snažíme se na to připravit. Takže si říkáme, no radši se z toho balonku tak moc neraduji, jako stejně ti uletí. Tak si to jako nacvičujeme, to zklamání, který potom přijde. Takže jen se zas tak moc neraduj, stejně jdeš zítra zase do práce. Nebo jenom to tak neprožívej, tu radost tady v Ostravě, stejně zítra jdeš domů a máš tam hromadu prádla na žehlení. Takže vlastně si už předem tu radost jako tak malinko zkazíme, aby potom ten smutek, který potom přijde, že ta radost není, aby byl menší. A vlastně bych chtěla mluvit o tom, jestli to máme dělat, nebo nedělat. Jeden z takových způsobů, jak se mi dospělí právě, jako dobře umíme tu radost kazit, je ta takzvaná nedělní depka. To určitě znáte, ten pocit, který se dostaví někdy v neděli, tak v 5 hodin odpoledne, takové to svírání okolo žaludku, když si vzpomenete, že vlastně zítra ráno musíte brzo vstát, namazat ty svačiny, jít do práce, a že zase nastane ta rutina. A vlastně kus toho víkendu tím jakoby nebyl. Jako tím, že to volno už brzo skončí, tak jakoby vlastně nebylo. Já mám kamarádku Moniku a ta dokonce to má posunuté ještě o den. Nemá nedělní depku, ale má už sobotní depku, protože už v sobotu vlastně se tak jako připravuje na to, že zítra už bude ta blbá neděle a pak přijde to pondělí ráno. Takže vlastně ta sobota, na kterou se celý víkend, celý týden těšila, jí už nedělá takovou radost. A naopak pro většinu lidí asi nejradostnější den je pátek, i když vlastně jdeme do práce, tak tím, že před sebou máme to volno, tak v pátek nemusíme jít brzo spát, v pátek jsou ty nejlepší večírky. Pátek je trošku jako když máte v kapse zabalenou čokoládu, do které jste si ještě nekousli, protože ten víkend je před námi. A takže většina z nás vidí svůj týden asi takhle. Jo. Ale v Austrálii provedli takový výzkum se skupinou dobrovolníků, který naznačil, že tahle ta mentalita malé soboty a malého pondělí možná není tak úplně v pořádku. Oni shromáždili několik dobrovolníků a psychologové je poprosili, aby mohli
každý den v týdnu zavolat ráno a večer a zeptat se jich, jakou mají právě v tu chvíli náladu. A to proběhlo, každý den ráno a večer oni hlásili, jak se cítí právě v tu chvíli. A dopadlo to asi takhle. Vlastně se ukázalo, že na tom konkrétním dnu v týdnu až tak nezáleží, že spíš záleží na tom, jakou má ten člověk povahu, nebo jestli je to ranní typ, nebo večerní typ, takže buď to vypadalo takhle, anebo případně takhle. Ale ten rozdíl mezi pondělím, pátkem, nedělí nebyl až tak velký. Jenže potom, po týdnu, oni je shromáždili znovu a poprosili je, aby si vzpomněli, jakou měli náladu v ty jednotlivé dny. No a když se ty lidi měli rozpomenout, jakou měli náladu pondělí, v úterý, ve středu, ve čtvrtek, tak pondělí ráno označili za suverénně nejhorší okamžik celého týdne. Protože to bylo pondělí ráno. Ale ve chvíli, kdy předtím v pondělí říkali, jakou mají v tu chvíli náladu, tak to tak nebylo. Bylo to stejné jako jiné dny. Takže z toho zřejmě vyplývá to, že my se toho pondělí rána vlastně bojíme, protože si myslíme, že se ho máme bát, protože to je přece to pondělí, to hrozný, tak se tím strašíme vlastně trochu zbytečně. Protože když to pondělí potom nastane, tak to často není zdaleka tak strašné, jak si předem představujeme, a vlastně ten důvod té nedělní deprese se tím trošku rozplývá. Já jsem před 5 lety začala psát šťastný blog a začala jsem hledat různé způsoby, jak být šťastnější v každodenním životě. A zajímaly mě i takové jako hodně vědecké způsoby. Tak jsem mimo jiné narazila na takový výzkum, který provedli na univerzitě v Londýně. A snažili se najít vzorec na štěstí. Sebrali data asi od 18 000 lidí z celého světa a skutečně vytvořili rovnici štěstí, která podle nich vypadá takhle. Jako to není vtip, to opravdu údajně je vzorec štěstí. Já jsem ho nepochopila, myslím, že ho pochopil málo kdo, kromě těch autorů, ale naštěstí to přeložili i do lidské řeči a vedoucí toho výzkumu, profesor Rob Rutledge, říká, že ta rovnice znamená tohle. Nejšťastnější jsme, když skutečnost předstihne v pozitivním slova smyslu naše očekávání. To znamená, když něco dopadne líp, než jsme čekali, že to dopadne. Já si ale myslím, že to nemusí být vždycky tak úplně pravda, protože ten vzorec nebere v potaz jeden z velkých zdrojů radosti, kterým je podle mě těšení. Myslím si, že když se umíte těšit správně, tak je to radost sama o sobě vlastně bez ohledu na to, jak se to nakonec vyvine. Já jsem si zkusila pro sebe vymyslet pár takových pravidel správného těšení. Já se snažím těšit tak, třeba na dovolenou, na večírek, na Vánoce, že si nepředstavuju příliš v konkrétních detailech, co se má stát, ale spíš si představuju takovou záři v té budoucnosti. A nenechávám tu záři jako tak úplně rozhořet, spíš jako tak doutnat, ale zároveň mi dodává energii na ty praktické věci, které je potřeba udělat, aby se člověk té očekávané události propracoval. Třeba nasmažit řízky na výlet o půlnoci někdy, nebo zbalit ty kufry, vyřídit cestovní pasy na úřadě. Takže vlastně ta energie toho těšení mi pomáhá dělat tyhle ty praktické úkony. A ještě si myslím, že je taky důležité si to těšení správně načasovat. Já mám třeba ráda těšení na jídlo v restauraci a vlastně by mi ani neudělalo takovou radost, když by mi to jídlo přinesli úplně hned, jak si sednu za stůl. Vlastně takových 20 minut předtím, než
se ozve ten zvonek z té kuchyně a vyjde ten číšník, si myslím, že je tak akorát na to, aby se člověk mohl správně těšit na jídlo. A třeba týden je, myslím, dobrá doba těšení na večírek a na dovolenou se dokážu těšit i několik měsíců. Takže těšení je něco, co mi samo o sobě dělá velkou radost. Myslím si, že pustit si radost do života chce svým způsobem odvahu, protože radost je opravdu vždycky jenom na chvíli. Vlastně nemůžeme radost jako takovou mít, to sousloví mít radost je vlastně hloupost, protože radost můžeme prožívat v tu chvíli, kdy ta radost je. A znamená to zároveň přijmout i to, že pak přijde ten okamžik, kdy ta radost skončí. Ono to může vypadat, že vlastně pustit si radost do života je skoro nebezpečné, riskantní, protože pak zase přijde ten okamžik, kdy ona už nebude a všechno se bude zdát jakoby horší, škaredější, šedivější než předtím. Ale já jsem se rozhodla, že vlastně nechci prožít celý život takhle preventivně zklamaná. Myslím si, že žít s tou radostí, i když chvilku, a zároveň přijmout ten okamžik toho pominutí a toho malého smutku, který přijde, je jediný způsob, jak tu radost mít. Já mám ráda film Krajina stínů. Je to životopis spisovatele C.S. Lewise, autora letopisu Narnie. V tom filmu ho hraje Anthony Hopkins. A jeho hrdina se zamiluje do básnířky jménem Joy, což znamená radost, teda mimochodem. A krátce poté, co se do sebe zamilují, tak vyjde najevo, že ona je těžce nemocná a že umře. A ještě v jedné z těch světlejších chvílí spolu jedou na výlet na venkov, jdou takovou venkovskou krajinou, prší a oni se schovají pod nějaký venkovský přístřešek a ona začne mluvit o tom, že vlastně už brzo přijde ta chvíle, kdy se její stav zhorší a ona zemře. A Anthony Hopkins jí na to říká to, co bych asi řekla i já, nebo to, co řekne hodně lidí, teď o tom nemluv, teď na to nemysli, ať si neskazíme tuhle chvíli. A ona namítá, ale tím se ta chvíle neskazí, tím je skutečnější. A potom ještě dodá, součástí dnešní radosti je i zítřejší smutek. Taková je dohoda. No a to je vlastně úplně esence toho, o čem jsem dneska chtěla povídat. Že k radosti z balónku patří i to, že vám balónek uletí a že k dnešnímu večírku patří i zítřejší kocovina. Děkuju.